No fů, ty smrdíš, ty vole. To smrdí, jak by bylo z prdele. No, ještě vole, jak jsem se posral, no, co se stalo? Jo, to, že jsi byl tak dlouho na záchodě. Není to nějaké divné. Ty jsi posral. No, když včera byli, co se zase posral? Jdi do prdele, smrdíš. Co, jsem se neposral? No určitě, to ti tak věřím, jak včera. Jsi posraný, jak si tady jeho na hlavu, nebo co? No tak trochu. Ale já jsem byl v letadlu, no to spadlo na mě, no. Tak se posrte. To ti tak teda věřím. No, žádný opěkná. No, jdi opravdu, když mi prachu. A jo, tak čus. Jsi posral, ne? Když smrdíš, jsi posral, jsi vykaděný. No já už jdu vyčistit prvé. A ty vole, hlavně ty posraný hadry nevysel. Ach jo. Ty se na tě smrdím.